aspoň takhle velký, pokud není takhle velký, tak ještě pojď, když je takhle velký, tak ho prostě vezmeš a jeperky, který bude jen zrásu další videa. Pravděpodobně milujete jídlo. Jestli ne, tak what the fuck, tohle ten kanál je více méně z velké části o tom, že tady milujeme jídlo. No, vidíte tady mimochodem, pokud jste nový, mrzný odběr, ok? Každopádně, jak jsem říkal, pravděpodobně milujete jídlo a nesnášíte k tomu dělat věci špatně, ok? Trefil jsem se, ano, jsem věštec. Znám vás každého jako své boty. Právě nemám boty. Kámo, co je tohle za intro? Každopádně, co jsem chtěl říct, je to, že dneska vás vítám u videa, kdy si ukážeme ultimátní tutoriál na to, jak jíst věci správně, ale já si ukážeme jídla, které jíte špatně. A ani jste o to nevěděli třeba. Ok, pohodlně se usaďte, připravte se na tohle ty trestné informace. Pokud se vám to bude líbit a pokud byste nějaký trik z toho těch věcí, jak jíst jídlo, neznali, mrzkněte sem like, pokud tady bude 2222 lajků, natočíme z toho někdy ještě další jídlo, třeba pokud najdu nějaký další jídla, který si všimnu, že lidi jí špatně, ok? Ještě na začátek chci říct, že některé věci, které dneska ukážeme, jsem samozřejmě nějaký neznal, nejsem vševěd. A od toho je to video, abychom se vzdělali, ok? Už se nemá na to, že to podíváme se na první věc, která je naprosto revoluční. Pum! Křidýlka, nejvíc asi to znáte z KFCčka. Vždycky vidím, jak to všichni ohlodávají, takhle to pokousávají, olizujou, oslintávají, což je v pohodě, ok? Já to dělám taky občas, když prostě mám na to náladu, ale jako pokud jste někdy přemýšlel nad tím, jak to obrat všechno nejrychleji, že aby tam nezbylo skoro žádný maso, nebo žádný maso, abyste si mohli prostě užít jenom jedno sousto pořádný toho křidýlka. Tady to máte, tady to je. Normálně vezmete to. Vezmete to křídílko, vezmete ten kousíček, vezmete za tu kost, takhle to uchopíte, tady to vezmete za kost a budete kroutit s tím do té doby, dokud to nepovolí a nebude to vytáhnout pomaličku ven, no pomaličku šetrně ven, potom vydáte kost, skoro čistou kost, bez strany většinou je skoro vždycky čistá a v ruce vám zůstane jedno sakra dobrý sousto dobrýho masa. Vy víte, jak chutná to maso. To je můj první tip, ok, pokračujeme. Tohle to je naprosto geniální, tohle jsem třeba nevěděl, ok, to se přiznám. Hrozně lidí, včetně mě, je smutnej z toho, když jíte muffin, takže jo, si užívá to, co je nahoře. Nahoře prostě máte čokoládu, polevu, blbosti, třpitky, tuhle ty srandy. A potom dole, když to dojídáte směrem až dolů, tak už to není tak dobrý, jak už se to tolik neužíváte, ok? Prostě nejlepší je to nahoře. Každopádně, jak si z toho udělat zábavu v každém kousnutí a mňamku v každém kousnutí, aby vás to bavilo. Udělejte si prostě z toho muffinu sandwich, ok? Odtrhněte ten hořejšek, což je úplně hrozně jednoduše. Odtrhněte to, překlopte to, splázněte to a koukejte na to, jak to vypadá dobře. A ještě máte jistotu, že se neumažete třeba. A fakt to takhle funguje, to je parádní. Fakt to je parádní. A nebo prostě taky možnost vzít jenom ten muffin, když není velký, třeba když ten muffin je aspoň takhle velký, pokud není takhle velký, tak ještě pojď, když je takhle velký, tak ho prostě vezmeš a sežereš ho nahned a neřešíš, jestli zrovna koušíš to nahoře nebo dole, prostě ho sežereš na jeden kousanec, tak je to nejlepší. Skoro se všem jídlem, ok, co si budem. Jdeme dál. O, tohle je naprosto revoluční. Všichni mluví o tom, že Oreo by se mělo mlékovat a jak by se mělo mlékovat, že se dá mlékovat na vidličce, že se dá mlékovat rozloupnutím, olíznutím, že se dá mlékovat v celku. Nikdo nemluví o tom, že když ho omlékuješ, tak ho nesníš a necháš si ho prostě nasosaný tím mlíkem, dáš ho někam do pytlíku třeba, do něčeho ho dáš a dáš ho do lednice, necháš ho tam třeba přes noc, ráno, když se probíš, tak to máš prostě krémový, sakra dobrý Oreo, ok, dneska si ukážeme ještě pár tyků s Oreo, ale tuhle ten je fakt luxusní. Dokážu si představit, jak to je dobrý. Bohužel jsem to ještě nikdy neměl, takže brzo to zkusím. Pořídím si Oreo, udělám to, pořídím si pitlík, hodím to do lednice, budu mít mňamku na ráno, kámo. Myslím si, že máš na snídaní tuhle to. Na snídaní máš prostě nasosaný. To jsou taky mini dortíky, mini Oreo dortíky. O můj bože. Ok, další věc, co nevím, jestli jsme se někdy ukazovali, ale většina asijských prostě fast food vám dává jídlo sebou do tuhle těch kyblíků, který prostě vypadají neprakticky, ale stačí akorát trochu dům jim domluvit, ani se dají rozložit. Normálně to funguje jako talíř, ok, tady to máte zpomaleně. V tomto videíku vám týpek ukáže krásně u klávesnice, jak to máte rádi. Tady vidíte, to je ten jeho boxík, takhle je, ho rozloží a koukejte, co z toho má? Správně, takovýhle krásný talíř, takovýhle krásnou misku. Ale je to složit i zpátky, pokud byste chtěli, nebo z toho můžete udělat spoustu, můžete z toho udělat jak misku, tak talíř, tak jinočí ještě misku, je to multifunkční věc, takže jo, tohle je takový mini tip pro vás, pokud nám máte rádi asijské jídlo, tohle to můžete určitě zkusit. Ok, další totálně cool věc, tady se máte opět Oreo zmrzku. Pokud máte nějakou party nebo pokud máte návštěvu a chcete rozdělit zmrzliny co nejrychlejš a co nejlíp, aby každý měl stejně, aby se někdo nehádal třeba, aby si každý mohl užít kousek svý zmrzliny. Normálně klidně ten, pokud víte, že celou tu zmrzlinu sníte, normálně rozlízněte ten obal, tady, koukejte, tady je obal, tady ho rozlízněte, vejpůl, vemte půlku té zmrzliny, takhle ji dejte na prkínko a normálně ji nožem nakrajte na krásný slices, prostě nejenom, že to bude vypadat pěkně, neobvykle, zároveň prostě každý bude mít doopravdy stejný kousek, pokud teda umíte řezat na stejný kousky, ale jo, nůž na zmrzlinu se dá taky použít, ok, doporučuji. Nemusíte to hlavně určitě znáte, takový ten nepříjemný pocit, když máte tvrdou zmrzku, musíte to nípat tou žičkou, ono to prostě nejde, ta žička ještě, že jo, tupá.
Jo, tohle to je jaký mini tip. Ok, další věc, pokud vás nudí chleba jako mě, tohle je to jako sakrasný pořádně. To musíte udělat, to je tak easy, to zvládnu i já normálně, já to doma udělám. Já to doma udělám takovýhle jídlo. Vezmete si chleba, takhle se zhora říznete, takhle ho říznete, takhle ho říznete. Do těch mezer dáte sejra nařezaný normálně, trošku síra. Polejete to třeba nějakým pěkným olejem, okořeníte. Dáte tam nějaký bylinky, nějaký masíko, tam klidně můžete dát. Hodíte to na chluku asi do trouby a koukejte, jak pěkně to vypadá, když to vyndáte. Kámo, tohle bych mohl jíst furt, nejradši bych teď, kdybych takhle jedl každý chleba, tak bych ho měl nejradši. Neuvědomte si, kdyby v obchodech tuto reálně prodávali, to by byl takový trhát, nebudu to někomu jakoby dávat zadarmo ten nápad, ale právě jsem to udělal, takže hej, obchody, supermarkety, pokud chcete vydělat další pěkný peníze, skoro za nic, začněte prodávat takovýhle chleby a kamo, chleby zmizí nomaj z planety pomálu. Ok, další kulvy s orem, kterou taky doporučuji velice zkusit, protože to musí být sakra dobrý je, vzít si oreo, nadrtit ho někam do městičky, z té městičky to předat do takových těch nádobíček na, co normálně máte na vodu, a se z toho dělá, tak místo toho tam dejte ty oreo do těch městiček, zalejte to zpátky mlíkem, nechte to tam, nechte to v mrazáku, z toho vzniknou ty krásný kosti, které sami o sobě ty kostky musí být strašně dobrý, ale co teprve ještě, když si ty kostky dáte do mlíka, do kafe, místo normálně, jako do ledového kafe, místo normálního ledu z vody, tam dáte led z orea a mlíka. O můj bože, to musí být tak strašně dobrý. Ježiši, normálně si odevřít podnik a dělat tuhle ty věci, tak si milionář podle mě. O můj bože, další věc je, jak si udělat sakra sendvič sebou do školy, svačině prostě na výlet. Jak si udělat sendvič s rajčatama, s nějakou zeleninou, aniž by tě z toho vypadala, aby zůstala prostě pořádně šťavnatá, aby se z toho nenasákl moc ten chleba třeba. Máte tady speciální prostě trik, to je ten, si zabalit svoji zeleninu do šunky nebo do síru, prostě zabalit si to do takovýhle kapsičky, do takovýhle taštičky, aby to prostě nevypadlo z toho sendviče a vy chcete si potom mohli užít čerstvý rajčatový sendvič bez vypadného sendviče. O můj bože, úžasný. Další věc, strašně cool, nejrychlejší příprava pomeranče na světě, nejpříjemnější a nejméně ho prostě jde pryč toho pomeranče, když to uděláte takhle, ok? Odříznete si takhle hoříšek, odříznete si spodek a jenom to víceméně rozbalíte, ok? Ten týpek tady to teprve jenom nařízal a odloupil, ale tady máte rychlý videjko. Vezmete pomeranč, tak, pomeranč, vezmete nůž, odříznete tady tu část nahoře, tady tu druhou část nahoře, no, dole, tady jedna nahoře, jedna dole, tohle vám zbyde. Týpek to vzal trochu daleko, co si budem. Trochu toho pomeranče tady zůstane, ale můžete ho, tady vlastně to, ten pomeranč taky můžete vysát, že jo? Necháte ho tady, tady máte zbytek, ten už jenom trochu naříznete na kraji, takhle ho naříznete a jediný, co potom stačí udělat, je to rozloupnout a zůstane vám tohle prostě. Můžete to potom z toho vyloupávat ten pomeranč rovnou a je to zdravá cesta, přesně tak, zdravá cesta. Takže takhle můžete zaflexit na svoje příbuzný nebo na svoje kamarády s tím, jak umíte připravovat pomeranč během pár vteřin, upřímně. Všichni znáte tu bolest toho, jak musíte lupat ten pomeranč, který nejde, máte to zanechte, máte to všude, všichni to známe, jo, je to špatný. Tuhle to vám zachrání tuhle ten čas, kdy musíte loupat nechtíkem. Pokud vás nezaujal, sakra, nějakým způsobem vás nezaujal ten chleba, co teprve, úplně něco jednu, jako zprasit celý chleba je na prd, ale zprasit jednu bramboru je dost pohodě, tohle to je ještě jednodušší, tady tu bramboru jenom nařezete takhle na plátky, ale ne úplně, necháte prostě tady dole, že jo, část, rozřízněte ji třeba do půlky takhle na plátky, jako tady vidíte, do těch mezer zase naskládáte, co chcete, většinou sír, prostě úplně, to je 100%, ta jistotka, sír je jistotka, tady máte nějaký další věci, jako majonézu a to můžete klidně dát, upečíte to s tím sírem, to dáte normálně do trouby, vyndáte to, polejete to majonézou, zase další sír, nějaká ještě další věc, to dáte třeba zase zapéct na chviličku, ten sír nahoře, na to dáte další majonézu a nějaký bylinky a koukejte, jak dobře vypadá zatracená brambora, kamo z tohohle, z tuhle ty brambory na tohle během 5 minut bez zasrany, protože tohle to je tak na 5 minut práce, těžko říct, jak dlouho musíte nechat v troubě ten brambor, ale i tak kámo, to za to stojí, moc práce to není a výsledek je velice cool, musí to být strašně dobrý, to bych si dal. Ok, další věc, kterou, kamo, tohle to jsem, tohle věc, kterou jsem třeba nevěděl, musel jsem vypadat jako totální hlupáček. Tuhle ty suši věci, kde máte jenom rejži a přesto máte toho lososa, se nejí hůlkama. Za prvý, normálně vezmete ruku a sežerete to normálně rukou, protože prostě proč ne? A nebo když už to chcete dělat hůlkama, tak se to nenamáčí v tom jejich sosíku rejží, jako já jsem to vždycky namáčel v ty rejži. A samozřejmě ta rejži je slepená trošku, ale jak to namočíte, tak tuhle ten sosík to rozmočí a ona se vám začne rozpadat, ta věc mezi těma hůlkama. Takže normálně se to namáčí tím lososem. Jako, hej, klid. Já vím, že některý z vás to 100% některý z vás to věděli a já jsem za hlupáčka za dalšího basic boje. Sorry, já jsem to nevěděl. Něco jsem se aspoň naučil z toho videa, jsem happy. Ok, ok, jdeme dál. Ok, pokud máte doma nějaký suchary, tak pravděpodobně jíte špatně, protože tuhle to je jediná správná cesta, jaký suchary. No a poslední, pokud děláte takovýhle nadýchaný
nadýchaný palačinky si někdy. V Česku se dělají většinou taky ty normální plochý palačinky, ale pokud děláte nadýchaný, dáváte na to sirup, hrozně lidí ten sirup leje nahoru na tu palačinku, nebo na ten štos těch palačinek, a pak prostě, že jo, máte hořiček natucaný a spodek je úplně suchý a není to úplně ono. Je to furt super a není to ono. Profesionálové, doporučuji, abyste to udělali jako donut prostě z toho štosu, si udělali díru uprostřed, píchli si nějakým způsobem díru doprostřed do těch palačinek a do toho, do té díry přímo do ní nalili. Samozřejmě potřebujete to i třeba nahoře, ale dovnitř nalili ten sirup a ono se to prostě rozprostře do stran a bude celá ta palačinka z toho vlastně natucená a bude to teprve potom to bude úplně to správný pošušňáníčko, ok? Tu ty palačinky já moc často nejím, ale když už je budu jíst, tak přesně vím, jak na to. O můj bože, big flex, nice. Každopádně, dneska jsme to projeli fakt hodně. Chtěl jsem z toho udělat fakt ultimátní tutoriál, jak jíst některé věci správně a jak zaflexit na ostatní lidi kolem sebe s tím, jak jíš jenom samotné jídlo. I tak se dá flexit, oh yeah. Každopádně, pokud tady bylo něco v tomto videu, co jste nevěděli, jak se dělá, že něco nového pro vás tady něco bylo, určitě můžete nechat like, abych věděl. Pokud tady bude 2222 lajků, natočíme z toho další díl někdy v budoucnu, až schromáždím dostatek dalšího kontentu. Je takový speciál pro ty, co jste nakoukali až do konce. Mám tady speciální tutoriál na to, jak jíst Toblerone. To jsme si ukazovali už minule. Minule jsme si ukazovali, jak se správně jí Toblerone, že se to neláme ven, že se to láme dovnitř, že prostě zatlačíte dovnitř a tím se to zlomí. Ale další cesta, jak jíst Toblerone, je to trochu to nahřát, nechat trochu to Toblerone nahřát a potom tím můžete natírat víceméně jenom talíř a můžete tím vyzdobit talíř nebo takhle můžete rozmazat to Toblerone po něčem a mít to jako krásný čokoládový podklad. Viděl jsem to už na vlastní oči, jak ti lidi pomazávají talíře, když dělá nějaký dorty a tu je prostě čokoládový podklad. Takže tak, tím můžete taky dekorovat svoje jídlo a ukázat další způsob, jak správně jíst Toblerone. Ale pokud chcete jíst normálně, tak hej, neláme se to ven, ale láme se to dovnitř. Zlomí se to samo, ok, věřte mi. 200 IQ. Každopádně to bylo všechno. Pokud se vám líbilo, můžete nechat like, tak takže odběr na kanál, pokud ještě nemáte, plus je tlačítko odběr, tam nic neuteklo. Tak teď vidíme s dalším kamarádkem se společně, abyste potom mohli flexit společně třeba ve skupinkách, nebo jste jim mohli ukázat něco nového. Zdravím, když tak nový lidi tady na kanále. Co se? Každopádně, pokud jste chtěli podpořit vytváření našich těch tutoriálových videí, můžete si pořídit ten merch na kensrej.cz, je doplněný ve všech velikostech, takže se můžete obléct všichni, aby vám nebyla klidně zima. Každopádně, já vám ještě moc krát děkuju, že jste se dívali na brzo. Za pár hodin u našeho videa, já se zatím krásně a na sklep!